Čus párci, my vás tady s Boďou, a.k.a. Borisovou, vítáme v novém videu, zamávím, no. A my jsme se konečně tady s Boďou dočkali a přišel podvozek na Poršáka. Takže, no to je trošku bordel, vůbec nejsem připraven, jo. Konečně to přišlo. Takže budu tam dávat celý komplet od Grainzu, což je německá firma. Dělají vzduchové podvozky. Protože já jsem s tím trošku bojoval, abych vám něco řekl. Já to možná trošku stlumím ještě. To tam není v podzadí úplně. Tady ten výplach. A já jsem na golfu měl airlift. Jo. Takže tomu jsem šel, jsem s tím byl spokojený. A šel jsem na stránky na mé airliftu a co mě překvapilo, že tady na tuhle 911 997 a vlastně stejná platforma je 996, tak na tom nedělají prostě ten kit, jo, celý, ten podvozkový. Oni dělají jenom na Porsche, ale dělají jenom na 964, což teda nemám, bohužel, taky by se mi to líbilo, ale bohužel. Takže jsem koukal po něčem jiným, protože skládat to zase airliftovou jednotku, ta by se dala použít, ale přišlo mi to takový jiný v tom, že já mám rád, když je to celý od jednoho, aby to fungovalo, ono by to fungovalo i tak, ale je za mě lepší, když je to od jednoho výrobce. Takže já jsem hledal nějaký možnosti. Je ještě japonský pracis, na čem jezdí hodně Němci. A to vlastně, oni sněžujou Lamba a takovýhle věci jako Kazuki Gloskou, kdo zná, tak vlastně ten to má na těch autech a tuším, že to snad i patří možná jemu. A to úplně nechci kecat, ale myslím si, že jo. A dělají hrozný nesmysl, takže na to jsme koukali, má to takovou jednotku, jako, která vlastně je taková mechanická, vypadá to fakt hezky, ale prostě cenově je to úplně někde jinde, to jako to je šílený. Takže jsem koukal i po něčem jako dostupným a tohle je víceméně jako nová firma. Já nevím, jak to dlouho funguje, teda to taky nechci kecat, ale v posledních letech jezdí na tom hodně Němců a i lidi tady v Česku jako na tom začali jezdit, takže dělali vlastně tadyhle ten kit na tohle sto. Takže jsme to začali s Jirkou z CarMedie řešit, takže to přišlo konečně teda. Já jsem na to čekal trošku delší dobu, ale tím, že opravdu to není prostě šestkovej golf, sedmičkovej, pětkovej, jo, tady na té platformě, tak je to dost specifický auto. Jako myslím si, že to bude první 911 tady v Česku, co jsme se tak nějak bavili s lidma, že co jsem stačil poznat v té komunitě těch Poršáků, tak nikdo prostě nesnížil nebo nedal 911 na vzduch, protože to prostě zabijete to auto, podle nich, jo, podle mě ne. A myslím si, že já stejně jako letec nejsem, jako jsem říkal v Ukaškáru. Jo, takže pro mě tohle to bylo prostě musí to lehnout, jako jak mě znáte už, tak musí to lehnout a myslím si, že i když si to přizvednu, tak si, že se na tom svezu. Horší je to teda s kolama, jo. Jsem trošku možná se nechal uníst, protože já jsem na to dával. Jo, to taky byla hrozná alchymie to k tomu sladit, protože takovýhle rozměry nikdo tady nejezdí, jo. Většinou, když ty lidi jezdí, většinou ty auta mají na okruhy a nikdo na to nedává 20, jo, na tady ten model, protože tam je třeba 19 jako maximum. Takže pro mě bylo zase hodně jako těžký sladit ty gumy na to. Já jsem to chtěl do Ačka, což už jako, co jsem si všimnul, tak to jako mizí, ty gumy do Ačka, aby to měly jako nastrečovaný. Spíš jezdí jako, že fakt to mají zarovnaný, aby se ty lidi svezli. Ale mně se tady to vždycky líbilo a ty gumy se dá jako vyměnit. Horší to bude teda tady zoubat asi tady na tý přední, protože to je fakt jako extrém, jako to je fakt jako izolačka. Takže jezdím, to vám můžu říct, protože kdyby to někdo snižoval třeba někdy nebo tohle, tak vám ulehčím práci, já jsem si to fakt ladil jako dlouho a nikde o tom nic nebylo. Takže já jezdím předek 225-30-20 a zadek je 275-30. 275-30.
Jo, takže to mám takhle a můžu vám to ukázat. Už ty kola mám teda připravený, už keramice, všechno. Originálně tam je 305-30, tuším. Takže na 11 disku, jo. Takže já jsem opravdu šel jako do toho, aby to tam krásně zalezlo, aby mi to neškrtalo. A to přední kolo, to je jako fakt extrém, jako to fakt jsem možná nechal umíst, no. Takže nevím, jako za zatáčky s tím určitě asi krouhat jako úplně nebudu, protože to nechci zout. A hlavně teda bude zajímavý přes díry tady u nás, no ale tak s tím se musí počítat. Abych se dostal k tomu podvozku tady. Takže přišla mi celá takováhle sada. V tom kitu teda je úplně všechno, co potřebujete, takže tady máme nějaký vedení, nějaký káble, tady je to příslušenství, k tomu tam je odkalovač a takovýhle věci. Já nevím, jak se mi to bude dělat takhle jednou rukou, jo. Já si to možná dám na stativ, hele. Tady máme jednotku. Aha, vám ukážu. Je o dost menší teda než edliftácká jednotka, jo. Mám tu G1. A je teda fakt jako menší o dost, což je zase pro mě lepší, protože tam v tom Porschágu prostě není tolik místa, kam to dát, to se taky ukážem, protože to musím ještě celý vymyslet, jako já už jsem teda s něčím začal, to vám pak pustím. Já se tam k tomu, tady vám ukážu ovladač. Ten je takhle. To je dost podobný tomu airliftu, jako, ale má to krásný teda broušený záda. Jo, takže to je jednotka. Volil jsem variantu s dvouma kompresorama. Jo, kompresory za mě skvělý, co se mi hodí k tomu autu, jelikož všechno hladím do tmava. Takže mají všechno tmavý, jo. Všechno je to v takovém matu prostě. Takže tady mám 480 kompresor, ten mám dvakrát, taky od Grindců. Je to prostě komplet celý kit, no. Já mám tam tady nádobu. Volil jsem takovýhleho malýho buštíka, protože opravdu mě se tam víc jako nevejde. Jo. Aha, takže takovouhle malou nádobu, proto jsem bral i ty dva kompresory, aby se to stačilo jako doplňovat, jo. Abych nečekal 3 dny na to, než se to naplní. Takže takovouhle krásnou čistou nádobu v černým. Já už jsem nechtěl ten chrom, protože to bylo utrpení to jako všechno udržovat, aby to nebylo poškrábeno. Stejně i když jsem byl opatrný, tak se to poškrábilo. Tady máme zadní tlumiče. Jo. To zpracování teda musím říct, že je téměř jako asi stejný, jako si myslím, jako airlift. Za mě velká paráda teda. Líbí se mi to. Líbí se mi, že to je celý jakoby černý. Taky paráda. Ten je fakt malinký, jo. To je ten předek. To je fakt malinký tlumič. Má to zase tady stavitelný horní uložení. Myslím si, že to jsou 3 stupně. To bude stejný jak na tom airliftu třeba. Jo, a já když ho zatočím úplně, tak to bude fakt fakt nízoučko, jo. Takže jsem na to sám zvědavej, jak to bude jezdit. Takže tohle je teda podvozek. Takže se na to zvládnu zapojit. Snad to nebude tak těžký. A je to specifický v tom, že vlastně jdu naopak. Jo. Já budu mít tu zástavbu tady vepředu. A vlastně povedu jenom vedení dozadu. A nejspíš já to povedu, ani to nepovedu vnitřkem, ale povedu to tím, že to auto je celý zakrytovaný ze spoda. Tak to povedu asi těma krytama, jako pod nima. A tady, co jsem říkal, že už jsem tady vyráběl, tak jsem si vyráběl takovouhle tu desku, ten baseplate. Takže to si ukážem, to vám pustím teďko. Takže párci, já jsem se pustil teda do tadyhle z té zástavby, že si udělám teda ten baseplate tady, ale bohužel podvozek ještě nepřišel. Ten by měl přijít tenhle týden, ale už s tím moc nepočítám, jako upřímně teda. Nevadí, ale říkal jsem si, že to udělám, takže jsem u toho spěchal. A úplně jsem u toho nepřemýšlel, zařízl jsem to takhle debilně, takže já to předělám. Koberce z Porschágu tady mám dost. Že jo, Bodě, to je jasné. Takže já to strhnu. Jo, já jsem to jako nalepil, tady to musím trošku jako tam poladit.
Takže tohle to z toho strhnu. Nalepím to takhle za pidílkem opět. A koupil jsem si tady žlutou tu zase, jo. Takže myslím, že to bude hezký. Plus mi dneska někdo odřel téčko, takže já z toho vůbec nejsem načudnej, ale musím tohle to udělat. Abych to měl připravený. Takže já jsem si ještě koupil tohle z toho. Já ji tady nikde mám, jo, ale nemůžu ji najít, tak to si to pro druhou. Tady tu staplovačku. A já to vlastně udělám stejně tak, jak jsem to dělal u šestky, že to přehnu ten koberec jakoby sem a bude to hezčí. Takže, já jsem si to tady hodně prasácky vyříz, odkreslil. A teďko z toho normálně tady nožem si to naříznu. A sundám z toho to pogumování, protože tím se to pak blbě tvaruje. Takhle, když je to, tak si to líp jako otře, nebo jako ne otře, bohne, já už neumím mluvit. Takže to udělám celý dokola, připravím si to a pak to vlastně akorát nalepím tadyhle na to a bude to cajk. Nelibuštek. Tak, já mám hotovou tu desku. Ještě tady pod to přijdou takový trámky malý, aby se to vyvýšilo, ale to udělám potom na základě toho, až budu mít tu bombu, což by mělo být teda příští týden, a ty kompresory, abych si to rozvrhnul, jak můžu být vysoko, jak nízko. A udělal jsem tady takhle ty nezvedání, ty ouška, samozřejmě žlutá, že jo, aby to ladilo. Takže za mě hezu a bude to krásný. Takže takhle krásně to vypadá. Je velká škoda, že tam nepůjde vlastně tadyhle to, co jsem dělal, protože tady jsou vykouslý ty rohy, protože tam to bylo vykouslý. Ale jinak to vypadá teda takhle. To hodím tady nahoru. A ta deska vlastně teďko to je jako přizvedlý, ale myslím si, že to bude třeba někde tak tady. Protože teďko to jako jde dolů prostě. A když to budu chtít vytáhnout, tak to zvednu tady za ty. A tak je to prostě krásný. Myslím si, že je dobře vymyšlenou, vidím, jak to bude těžký s tou bombou. A s těma kompresorama, jestli to vůbec půjde. Ale já si myslím, že jo, furt abych se k tomu dostal, kdyby náhodou něco, tak to chci mít zase trošku jako vymyšlený, abych se s tím úplně netrápil. Tak teď tady řeším, jak to teda umístím. Bomba je víceméně jasná, to bude takhle. Tady řeším to uchycení těch, já bych to chtěl mít jako čistý, jo, hezký, protože tu jednotku, tady na to není úplně místo. Takže tu jednotku dám jako pod to ještě. Takže to bude jenom takhle, tady budou kompresory a ta bomba. Ale přemýšlím, jako takhle je to naprté, je to zase úplně jako, není to nejhorší, ale úplně se mi to nelíbí. Takže já bych musel volit variantu jako asi takovouhle. Ne, obráceně. Takovouhle. Sem by se mi aspoň něco vyšlo ještě. A to by tady vyšlo jako relativně dobře k tomu. Takže možná to udělám takhle, no. Tak teď mi řekněte, jak to mám udělat. Vsuju mu ještě tu jednotku, jestli by se vyšla nahoru. Já si myslím, že úplně asi ne. Vůči těm hadicím a všemu možnému. Kabeláži. Aby to nebylo takový jako naplácaný tam, jo. To úplně taky jako nechci. Když asi by to šlo. Ona je fakt malinká teda jako. Že by to bylo tako. To možná není úplně nejhorší jako. Protože bych to vyndával aspoň celý. Plus je to, tak to bych si navedl dolů. To bych tamhle udělal dírku asi. A spojil bych to pod tím. No, jdu to vymyslet ještě. Pohraju si s tím, co tam s tím udělám. Už tady na to začínám přicházet. Já už
jako je dobrý u toho grindcu, že vlastně já mám jednu čtvrtinu a vy si pak můžete dát tři osminy. Takže si můžete zvětšit ten průměr těch hadic, že to není jako u airliftu, že když koupíte jednotku s vývodem na jednu čtvrtinu, tak už nemůžete mít 3,8, což se mi zdá jako dobrý, že se tady to dá měnit. Takže to vypadá takhle. Takže tady máme vývody na jednotlivý měchy. Tady je vlastně vývod, co půjde pod auto, kde to odfukuje, takže tohle se asi nenechám tady, to ještě navedu jako přímo pod auto, aby to šlo vyloženě jako ven. Tady potom, a to mi nějak nevychází, nevím úplně, to ještě musím vyzkoumat. Tady vlastně je přívod do bomby, takže to půjde někudy tady. Potom tady jsou příslušenství do té bomby. Tady je ten separátor. No, takže už pomalu na to začínám přicházet teda. Já jsem s tím tady trošičku ještě hnul, protože my jsme dneska točili a byli jsme na dýmníku natočit teda pozvánku na event, který děláme s Čahym. A já jsem si tady rozdělal předtím nasprejovaný šrouby, jo, protože černý prostě nedělají. Takže jsem musel tady profesionálně nalakovat. Jak jinak než profesionálně. A tu jednotku teda hodím sem, plus ještě tady udělám čtyři díry na to vedení, toho vzduchu. Jo, protože to bude takhle. Tak to udělám tady. A potom ještě je vlastně bude jedna díra na ten v uvozovkách vejfuk toho, protože to je tady, já to nechci, aby mi tady lítal vzduch do toho. A aby to šlo pod auto. Zatím to nechám teda takhle, já si potom musím ještě objednat stejnou tadyhle tu fittingu. A aby to bylo prostě stejný, protože já mám jinou, no ještě z minulého vzduchu, co mi tady zbylo, tak to tady nemám. Ale je to prostě takovýhle L-ko a úplně se mi to jako nelíbí, protože je černý se zlatým. A chtěl bych, aby to bylo stejný teda jako. Co mě tady štve, tak jsou ty kabely. Jo, jak je to takhle takový jako rozbordelařený, tak to dám potom, to omotám. Něco s tím vymyslím vlastně do jednoho svazku a ten půjde tady dolů pod to zase. A potom se budou dít vlastně věci tadyhle takhle pod tím, protože tady bude místo, tam bude relátko, bude tam vedení toho vzduchu, všechno to tam bude jako rosto, aby to nesedělo na tom. Takže to budu mít takhle. Teďko to jdu smontovat a snad to bude cajk. Já jsem teda zjistil, co ještě musím pokoupit. Já musím sehnat tadyhle ty kolínka, protože nakonec to teda povedu takhle ze spoda. Kvůli místu, aby mi to tady nevydíral, jak se to bude hejbat, tak aby mi to nevydíral ten originál koberec, takže to udělám takhle pod tím. Potom musím koupit smršťovačku dlouhou tadyhle na ty kabely, protože takhle se mi to nelíbí, jak je to tady červený. Další věc, musím koupit teda ty kolínka, jak jsem říkal, protože tady to jsou ty airliftácký, což se mi úplně nelíbí. A chtěl bych to mít teda stejný, takže rovný obě dvě, jako jsou tady, bych nejradši sehnal, nebo prostě dvě, aby byly stejný, aby tam nebyl každý jiný, protože tady to je vlastně ten vejfuk, jak jsem říkal. Takže zítra pokračuju, musím sehnat tadyhle ty věci, ještě nějakou takovouhle, no prostě takovýhle věci, ty spojky a tohle, na elektriku, to tady nemám, takže to si seženu. A bude to krásný, no. Že samozřejmě to by nesměl být já. To by se tady nevyskytl nějaký zásek, jo. A to, co jsem říkal, jo, že tady mám od toho airliftu ještě zbytek těch fitinek, tak ty tam nejdou. Protože tohle je metrice, jo. A tam to je jiný, takže to tam nejde, protože to má jiný závit. A za což bych chtěl teda poděkovat Davidovi z Escapeu, který mi dneska pomohl, jinak já bych normálně to tam jako dal, nebo respektive bych je objednal, protože já jsem tam byl dneska a ptal jsem se ho i vyloženě jako rovnou, když jsem tam byl na to zapojení tady toho relátka. Protože tady bylo jenom jedno a je jich tady pět, jo, takže jsme se k tomu úplně, že ono je vlastně stejný jak tady to čtyřpinový, že to asi je to stejný, ale říkal jsem zase, ať tam jsou stejný, tak jsem rovnou vzal dvě stejný, tady mám schéma potom na zapojení,
to tam stejně nejde vidět. A, takže zase, když už to dělám, tak ať to je stejný, takže ho přidělám sem. Plus si můžete všimnout, že jsem si tady navedl už teda kabeláž od těch kompresorů a udělám si to takhle na čisto celý a budu to mít připravený. Což už jsem chtěl mít včera, ale bohužel tady kvůli těm věcem se mi to zase protáhlo. Ty fittingy už mám z CarMedie objednaný, takže ty by měly dorazit, protože já potřebuji obě dvě rovný. Což jsem říkal, půjde tady na ten jakoby vejfuk. Plus ještě do vstup vlastně do jednotky z té nádrže tady, jo. Jinak to už mám teda udělaný takhle, připraveno. Takže teď jdu dělat tady ten spodek a jdu to pozapojovat, takže si nechám potom volné jenom na plus přímo přívodový a bude to ready. Vám to ukážu tady, jak to vypadá. Je to trošku elektrárna. Ale snažím se to dělat co nejvíc jako přehledně, jak to jde. A myslím, tady to bude v pohodě, no, protože tady je hodně jako plusů. Já jsem nevěděl, jak to mám udělat. Ale tady to možná ještě předělám, že to normálně napájím. Jakoby do sebe a pak, protože já do té... No, tady to je moc tlustý. No, takže prostě to tady budu muset napájet. Jo. A udělám to na spojku, abych to mohl odpojit. Tady to bude asi v pohodě. Tady si navedu ještě minusový drát, že jo, kouzemění. Takže ten se tam vejde, to bude v pohodě, to je zrovna i tady na té straně, takže jsem vymyslel fakt dobře. Tady je kabel od spínačky, nebo respektive půjde na spínačku. Tady pak akorát zapojím ovladač a budu to mít hotový, mělo by to takhle bejt. Takže opravdu jako úplně myslel jsem si, že to bude ještě víc hezčí. Ale bohužel no, snad tady to nebude problém, já si myslím, že by neměl být, no, to říkal mi, že ne, ale tak snad to bude v cajku. No a teďko to otočím celý. Takže tohle jsme viděli, akorát jsem z toho sundal teda samolepky. Jednu chvíli jsem přemýšlel, že bych to nechal takhle černý, ale pak mě napadla jedna věc, jo. Tím, že to ladím všechno do žlutá, i takovýhle detailky, jo, tady, tak jsem si udělal na plotru včera ještě takhle samolepky, takže ty půjdou tady na kompresory a tady samozřejmě mám kůlnu a tady mám G1, jo, který tady mi to narušuje, takže to bude takhle potom, jo. Takže to tam jdu mrsknout a myslím si, že to bude mít takový ten, jo, final touch, mám rád takový ty detaily. A sice to nepůjde vidět, někde s tím stát nebudu jako s otevřenou kapotou, nejsem makovec. Ale dělám to len pro ten pocit, jo, jak se říká. Mám to tam, akorát mám jeden zádrhel, tady to G1 jsem si udělal takový, že to úplně nepřekraje, jo. Takže to musím ještě doladit, ale za mě takhle hezčí, čistější, než když tam byly ty samolepky na těch kompresorech s tím označením a tohle. Stejně každá byla jinak, tady to za mě je takový pěkný. Tím, že mám hotový teda tohle, tak se konečně můžu pustit do podvozku a začít to vyměňovat. Já ještě teda jsem koupil, to je potřeba k tomuhle z tomu, abych měl funkční ten pasem systém, což jsou ty aktivní tlumiče, co tam jsou originál, tak vlastně to má systém toho podvozku, který je závislý na tom, jaký tlačítko zmáčknete, má to Sport, Sport Plus, různě to tvrdne, takže abych to vyrušil, nesvítilo mi to to tlačítko, tak zároveň, aby mi fungovalo furt to řízení, který stvrdne taky, plus ještě to pustí vlastně v tom Sport Plus to pustí trakci, že vás to pustí jako lehonce do power slideu a nenechá vás to přetočit, takže tohle je k tomu důležitý, je to od KVčka, jo. Nikde na tom stejně žádný branding jako vůbec není. Já jsem to teda sehnal naštěstí je tý, protože nový to stojí na 14 000 nebo kolik, jo, na 4 tlumiče, což je jako raketa, takže jsem to sehnal o něco málo míň v Německu a tak to tam dám, protože bez toho bych tak či tak, kdybych to nesehnal, tak to budu muset koupit za těch 14 tisíc, což bych nebyl rád, takže aspoň jsem nějakou kačku ušetřil takhle. A teď se teda pustíme do toho podvozku. Já jsem tady včera
už si to lehonce připravil, že jsem to odstrojil takhle, tady to se dá celý vyndat, takže to vyndám. A na to, že jsem nikdy jako nerozebíral Poršáka, tak jsem na to zvědavej. Nejdřív asi začnu teda předkama, a pak se staví asi Jiří něco nafotit a uvidíme, no. Rád bych to třeba do víkendu jako měl, no. Měly by přijít i ty fittingy tady, která mi furt chybí, vlastně sem a sem. A pak už to bude 100% tohle. No takže hele, já to asi rozdělím na dva díly. Takže tohle bude konec prvního dílu o 911. Je na co se těšit. Myslím si, že tohle je první 911 na vzduchu u nás, ze všech modelů. Nevím o žádný, která by byla na vzduchu. Což se ke mně taky vůbec nedostal, takže si myslím, že je opravdu jako první tady Landstar, na který jelu, jdu trošku druhým směrem než do ostatní. Že ladím si to prostě podle sebe, takže návod, jak zničit, nebo ne zničit, ale udělat nepoužívatelnou 911, tak to najdete přímo tady. Teda příští díl budeme pokračovat, takže já se na to těším. Už teda to mám skoro hotový, ale říkal jsem si, aby to nebylo úplně třeba hodinový, tak to rozdělím do dvou dílů, zase jako jsem to dělal u Golfa, když jsem ho dával na vzduch. A nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, to samý danhanuš.cz, nějaký drobnosti, nějaký merch, no, teď to znáte a vidíme se příště, takže mějte se hezky, čus. I stay the same. You must be blinded by the lights. You must be blinded by the lights.